letošní velikonoční vandr začínáme v Lounech. Strávili jsme příjemnou chvilku. Je mrtvý muž. Ding, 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 ding. Tak už jsme na Lounském náměstí. Před námi kostel. Tohle bude Valšan používat na stavbu. A je to míchačka. Škoda, že už máme podstaví, no. Blbečci o araukaritu. Z kamenělýho stromu. Máš lepší záběr. Městský hradbách minigolf a muzeum z kamenělých stromů. Okolo lounských městských hradeb. Přes Ohři se vydáváme dál. Okolo záplavového mostu, přímo na okraji Loun, míříme dále ke kopečkům. Záplavový, nebo také, jak tady píší, inundační most se 40 oblouky z roku 1805. Lounská tůňka hnedle u mostu. Tady se stáčí a vyměnil těch oblouků opravdu 40. Velšane, nějakou písničku! Před naší, za naší. Stama. To nebolí tady ti, pokrač. Míříme k rozhledně na červeném vrchu. Růže! Trní v trní, au! Rozhledna na červeném vrchu. Maličká, ale ve zdejším kraji vysoká. Před námi raná i sledci, že jich tam je spousta. A to by se říká kopec. Který je oblík a pak jsou ty další. Tam nejde, všem. Dále v pozadí oblík. No, taková silnice tady dál není. Vydal jsem se ještě výš než ostatní. Srabíci, já až na vršek. Taky vidím líp na rybníček s rákosíčkem. Hoj, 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 rozhledničko, oblík čeká. Studijní rybníček před oblíkem. Střelec s podpěrou. To je medvěda. To na tebe skočil medvěd. Tak máš tady víc nějakou bizona, nebo... No, ale my jsem to nechci dobře. Oblík čeká. Ta už tam asi je, ale na nás čeká. Horské louky plné okouzlujících květů. Už vylezly i bzučilky. Zadíraná slítači.
funíči na oblík. Starý spustlý sad. Oblík je dobyt. Lovoš bude tam to zatím, to vysoký, ne? A které je košťa? Máme ten v tom hřebení. Pozadí Házenburg. První, ten tmavej. Tady velbloudi. Jak je ten tmavej hřeben? No. Tady tím, a úplně vzadu Milešovka. To je košťa. A na druhou stranu v pozadí most a Krušný hory. Vyžu v Trní. Nášo, to je kraj hory, kudy dneska chodíme celý den. Nevím, jak přežiju. Když jsou tady před náma tyhle další kopce. Nechávali tadyhle, se nám rozjížděl tenhle zip, tak jsme ho nechali vyměnit. Pohled zpátky na naše spací návršíčko. A kopečky s oblíkem v pozadí. Oteplilo se poněkud. A bude se oteplovat dál. Určitě. Musíš říct, že hej hola hola, přijdou sem z dola, hej hola hoši, přijdou sem padouši. Kamenný sluníčka. Ty jsi moře. Moře kamenných sluníčka. Jíl vypraskal, vypadal. Zůstala dírka. Moře a moře. A moře sluncí. Posledně se ani neviděl tady, co? To jsou ty tvrdý hodniny, zase. On je má jako dokola ten jíl. Nechlehej na to. Spadá všechno. Zarostlou krajinou putujem. Jaro už nám nastupuje. Začínají rašit kvítky. Bábin kopec je dobyt. Ježíš, babi na babě. Na babě jsem fotograficky rozrušen. Z trsíčku kytiček. Vápno mylné. Na Čeličové hornině. Nebo taky ne. Že nevíte, co tady teče? Granátka. Tady žijeme granáty. Prvních pár je tady v dlaní. Pro dalšího už tady není místo, běž pryč. Propadli jsme granátový horečce. Dneska už asi nikam nepůjdem. No a ten mě přišel velikej. Tyhle dva tady si zůstanou, ty dneska už dál nejdou. Ty propadly granátové horečce. Necháme je tady, kde se sejdem. Horečka je opustila, tak jsme se vydali na skalní hříbky Kuzov. Tamhle od Bělouše. Kousek k tomu potoku jsme rejžovali. Druhý hříbek je větší.
A i melí na jazyčnanu? To jsem ještě neviděl. Leucistickým tefritem sahajícím hluboko do zemské kůry. Další výhled. Po malém intermecu na tomto vrchu, kde byly zbytky hrádku, míříme tady na hrádek, který se tak opravdu jmenuje. Hrádek je dobyt. No, zateplit je potřeba. Jasný, až vylezu. Mám zapocená zadní. Máca už balí, tyjo. Máco, nech toho. To ne, na Plešivec nahoru. Pozadí hrádek, pod kterým jsme spali. A tam, co není vidět, je Milešovka. Pod námi rozlehlá obora. V pozadí Milešovka. Nás čeká sestup dolů. Potkali jsme velikonoční ovec s jehňátkem. Tady máš hnedka jedno písko. Zbytky hradu ve Vlastislavi. Funíci. Čtyři funíci a ne čuníci. A to možná taky. Tamhle to určitě není lovoš. Ne, ne. A tady vrchol lovoše. Lovoš je dobyt. Pohled z lovoše. Na zátočinu Labe s Jornoseckým jezerem. Dlouho nic. Házumburg.